ten blok. Dobrý večer. Manželka mě natáčíme na blok. Vyšetřuje. Žena dorazila na víkend do Prahy a já jsem byl doma sám. A, nebo teda nebyl, byla party. Ne, nic jsem neprovedl. Akorát. Akorát? Co? Akorát? Nic jsem neprovedl, akorát? Ne, budeme muset předělat ten prstínek, protože je velký, protože mi vypadává. Ty jsi ho ztratil? No, momentálně nevím, kde mi vypadl, takže... Jo, koukám, že to má prsten. Já to skoro nevšimla. Ty jsi někde ztratil prsten, že? No. No. A vypadá docela v pohodě. Kolikrát jsem ti to říkala? No, budeme ho muset zmenšit. Nebo možná vyrobit na nový. No. Asi nový, no. Nevím, kde je. A jak se změla tady v Praze? Já si zabiju. Ty hoši, jak lehko byl, víš, kolik stál 10 litrů? Ne, ten ne, jo, to bylo jo, v kombinaci s tím tvým. No? No. V kombinaci s tím mým stál 20, ten můj stál 10 a ten tvůj druhý 10. Ne. Jo. Ne. Jo. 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 To je dá, jo, tak to dražší, než jsem myslel. No tak třeba se ještě někde najde. Třeba najdu, no. Tě zabiju. Třeba je někde doma, no. Jasně. Určitě je někde doma. Zapadlej v gaučí. No a jaký jsi měla týden, když už jsme u toho teda, co dělá Trevor? Trevor se má dobře, ale bude naštvaný na tatínka, že ztratil snubní prsten. A jak kamarádky v Praze tady na návštěvě, na výletě? Všichni jsou buď těhotní, anebo mají děti teď narozený a kojí. Kromě Danči teda, ty nejsi těhotná. Ježiši Kriste! A co jiného bys chtěla vyřídit maminkám v očekávání z 20. několikátého týdne, ve kterém teďka jsme? Ve 24. týdnu plus 5. Už se mi zvětšilo břeho. A už se těším, až tento blok ukončím a zabiju svého manžela, že ztratil snubní prsten. Tak a tímto se loučíme. Nechtějte vědět, co bude následovat.